Chcete si postavit vlastní dům s velkou zahradou, kde by dováděly vaše děti a na místě obklopené přírodou? Tak jste tady správně. Vítejte v Pozořicích, na úbočí Drhanské vrchoviny. Pouhých 12 km od Brna a 10 km od Slavkova. V klidné ulici u školy mám pro vás stavební pozemek o ploše přes 2000 metrů čtverečních, šířce 15 a délce 120 metrů. Je určitě spousty možností, jak to celé uchopit a co tady vlastně postavit, ale jedno je jisté. Na pozemku je vydané a platné stavební povolení na vilu o dispozici 5+ KK s pracovnou, balkonem a terasou orientovanou do zahrady. Součástí prodeje je i tento stavební materiál, takže stavět můžete začít okamžitě. – 250 metrů od pozemku je 9letá základní škola i se školkou, takže vaše děti můžou chodit do školy v papučích. A nenechte se zmást. Pozořice to není nějaká vesnice, ale městys, takže zde najdete veškerou občanskou vybavenost. Pokud se vám místo a samotné Pozořice líbí, ozvěte se mi a mějte se krásně, Tomáš Nechvátal.